Ne, Ježíši Maria, já jsem se zapomněl převlíct. Jak to asi udělám? Co třeba takhle? Dobrý, to už je jako lepší, ale možná bych ještě jako dal něco. Myslím si, že to není všechno. A, já už vím, košile. A, nejlepší. Můžeme jít natočit video. Čau, jmenuji Nekis a já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu to bude 20 faktů o České republice, jak už jste četli z názvu videa. Nebudu to dál obkecávat a jdeme se na to vrhnout. První fakt. Česká republika patří k nejbezpečnějším zemím na světě. Vzhledem k nízké míře mezinárodních a vnitrostátních konfliktů spolu s nízkou mírou kriminality se Česká republika řadí pravidelně dle Global Peace Index mezi 10 nejbezpečnějších zemí světa. Druhý fakt. Americký zahraniční institut řadí český jazyk jako druhý nejobtíženější na světě. Třetí fakt. Česká republika je známa po celém světě svým umělecky zdobeným sklem a křišťálem. Čtvrtý fakt. Češi spotřebují celosvětové nejvíce piva na obyvatele. V roce 2018 to bylo 141 litrů na obyvatele. Tyjo, to je jako fakt hodně. Pátý fakt související s tím čtvrtým faktem. Vůbec první pivovar tu vznikl již v roce 993. Každoročně se u nás pořádá několik pivních slavností. Šestý fakt. Židovští obyvatele Čech a Moravy byli vyhlazeni během holokaustu nacisty. V roce 1930 u nás žilo na 118 000 Židů a v roce 2005 už jen 4 000. Sedmý fakt. Česká republika patří mezi nejméně nábožensky orientované státy na světě. Pouze 19% Čechů tvrdí, že věří v Boha. Osmý fakt. Žije u nás více než 535 tisíc cizinců s výjimkou těch, kteří získali české občanství. 200 tisíc cizinců žije pouze v Praze. Devátý fakt. Mezi celosvětově známé Čechy patří Gregor Mendel, zakladatel genetiky, Alfons Mucha, vizuální umělec, Franz Kafka, literatura a Martina Navratilová s Ivanem Lendem, tenis. Desátý fakt. Česká republika se proslavila taky svými vynálezy. Mimo jiné hromosvod, kompas, kostky cukru, hlubotisk, plastická výbušnina Semtex, oblouková lampa a měkké kontaktní čočky. Jedenáctý fakt. František Burian a Arnold Jirásek založili v roce 1927 první plastickou chirurgii. Dvanáctý fakt. V České republice je 14 památek zapsaných na seznamu světové dědictví UNESCO. Jako poslední byly v roce 2019 zapsány na seznam UNESCO hornická místa v Krušných horách. Třináctý fakt. Praha je známa jako město 100 věží. Ve skutečnosti jich je ale k dnešku více než 500. Čtrnáctý fakt. Česká republika patří mezi nejstabilnější a nejbohatší z postkomunistických zemí s nejnižší mírou nezaměstnanosti v Evropské unii. Za ní je Nizozemí, Polsko, Německo. Údaje k roku 2020. Patnáctý fakt. Univerzita Karlova patří k nejstarším univerzitám s nepřetržitým provozem. Zároveň je přední univerzitou ve východní Evropě. Šestnáctý fakt. Českou republiku přezdívají hlavním městem hradu. Těch jich tu více než 2000, což je nejvíce na světě. Sedmnáctý fakt. Pražský hrad je ze 700 pokojí největším hradem v Evropě. Osmnáctý fakt. Česká republika má nejvíce nemocničních lůžek ze zemí v Evropské unii. Bohužel je tady nejvyšší úmrtnost na rakovinu v Evropské unii. 19. fakt. Česká republika se řadí mezi top 10 zemí s průměrné nejvyšší rychlostí internetu. Tak to teda můžete být rádi, youtubeři, jako já a někdo ostatní. 20. a poslední fakt je, máme tu na 46 letišť, z toho 6 mezinárodních. Děkuji, že jste tohle video sledli až do konce. A jaká zajímavá fakta o České republice znáte vy? Dejte mi vědět do komentářů. Tohle bude vše a mějte pěkný den. Čus.